Pěkný podvečer zpátky z klubu Evropa spod Pražského Vyšehradu. Jsme rádi, že nekoukáte na hokej. A chci tady přivítat Marcela Kojalu, jedničku kandidátky Pirátů do voleb v Evropském parlamentu. Ahoj, Marceli. Kolaju. Ahoj. Kolaju. Ano. Pardon. Marcela Kolaju, jedničku lídra kandidátky Pirátů do Evropského parlamentu. Ahoj. Na začátek, po tobě už jsou to druhý volby do Evropského parlamentu, kandidoval jsi i v minulejch. Mohl bys možná porovnat ty dva zážitky z těch kampaní, jak se to změnilo? Jak se možná změnil ty? Jo, no tak já v názorech jsem se moc nezměnil, teda pořád prosazuju ty stejný, ale tak změna to samozřejmě je. Za prvý teda předtím jsem byl dvojka kandidátky, lídr byl Ivan Bartoš, a teďka jsem lídrem ty kandidátky, je to samozřejmě o dost větší zápřah a o dost větší zodpovědnost, ale jako jsme pořád ta pirátská strana, která stojí na těch stejných základech, stejných hodnotách. My je prosazujeme. Od té doby samozřejmě jsme ušli nějakou cestu, byli jsme zvoleni do poslanecké sněmovny, máme ve sněmovně desetičlenný analytický tým, který dělá odborné analýzy a podklady, takže jsme se řekl bych, zprofesionalizovali, ale ty vize máme vlastně pořád stejné. Ty jsi z Brna a kromě své veřejné služby nebo politické dráhy jsi projektový manažer v softwarové firmě, která se zabývá open source softwary. Můžeš možná pro ty, co na nás koukají, nebo možná jsou trochu starší, nebo nejsou úplně z pirátského jádra, říct, co je open source? Jo, tak já jsem produktový manažer ve firmě, která skutečně produkuje ten open source software a je to jedna z těch řekněme úspěšnějších na tom trhu, kde teda má ten, bych řekl, ne úplně otřelej přístup. Mnoho firm to nedělá, že vlastně to, co produkuje, tak vlastně mají k dispozici všichni na internetu z principu zdarma. A ten otevřený zdrojový kód nebo open source, to vlastně znamená, že teď možná trošičku technická záležitost, a to je to, že programy se vlastně píšou tak, že se napíšou v nějakém programovacím jazyce, třeba v C-čku, a tomu se říká zdrojový kód, to, co napíše ten programátor. No a potom vlastně se to musí přeložit programem, který se jmenuje překladač, a přeloží se to do zvaného strojového kódu, a to je to, co, čemu vlastně rozumí ten počítač, to jsou ty instrukce, které vykonává. To se nám potom zjeví jako program. To, co potom spustíte jako soubor a ono to něco dělá. A vlastně ten otevřený zdrojový kód znamená to, že všichni mají k dispozici zdrojový kód k tomu programu, to znamená, že ho můžou vylepšovat, můžou ho dál šířit, můžou šířit ty vylepšené verze toho a můžou se zapojit vlastně do toho vývoje toho softwaru. Nejznámější asi je projekt, který se jmenuje Linux, což shodou okolností teda vlastně ten produkt, o který jsem se já staral, tak vlastně stál přímo na Linuxu, a to vlastně komerční distribuce Linuxu. Takže když to zjednouším, takže vy něco vytvoříte a potom to ale dáte volně lidem k dispozici, aby s tím mohli pracovat dál, zlepšovat to, rozvíjet to, možná implementovat to na nějaké věci, na kterých jste třeba vy ani nemysleli, že to původně může fungovat. Ono to ve skutečnosti funguje tak, že vlastně ty firmy, třeba co se týče Linuxu konkrétně, jo, tam vlastně ty velké firmy třeba z IT sektoru, který třeba možná znáš, už to někdy slyšel, jako já nevím, je třeba Intel nebo IBM nebo prostě třeba ta firma, pro kterou děláme, já znamená Red Hat, tak oni společně vlastně jako vyvíjejí ten kód, každá tam chce třeba něco jiného, tak se tam naimplementuje tu svoji záležitost. Konec konců třeba i Google přispívá do tvorby kódu Linuxu a vlastně oni si tam třeba něco napíšou, ostatní na to můžou stavět dál, ale pak je samozřejmě i řada třeba dobrovolníků, kteří doma po večeri, kteří to baví, tak prostě si jako něco napíšou. A tomu se říká komunita, vlastně těm lidem, kteří to píšou, tak se říká komunita. A
tyhle ty, řekněme, ten úkol té firmy, která třeba na tom potom má postavený nějaký komerční produkt, no, musí mít, že jo, protože firma chce vydělávat peníze, že jo, důvod její existence, tak vlastně musí s tou komunitou udržovat nějaký dobrý vztahy, že jo, pomáhá stabilizovat třeba ten projekt, aby byl použitelnější, podílí se třeba na odhalování bezpečnostních chyb a tak dále. A dneska vlastně takový trochu téma našeho odpoledne tady s kandidáty je, jak oni svoji osobní životní zkušenost přenášejí do té kampaně a do toho programu té kampaně. Bavili jsme se tady předtím o rozvojové pomoci a ty si taky tu svoji zkušenost vlastně přenes do té kampaně, nebo tu zkušenost s otevřenými technologiemi, otevřeným kódem, ale možná to by mohlo jako přesvědčit stran bezpečnosti evropský. Jo. Jak teda můžou otevřený kódy, otevřený technologie přispět naší evropské bezpečnosti? Jo, ty tam vlastně prakticky narážíš na to, že my chceme, aby kritická infrastruktura, což může být třeba nějaký aktivní prvky v síti telekomunikační, to můžou být, ale třeba se můžeme představovat pod tím třeba klidně i semafory prostě, jo, když v Praze přestanou fungovat semafory, tak prostě to je vlastně bezpečnostní hrozba pro to město, můžeme se bavit třeba i o nějaký armádní technice. Tak my jsme chtěli, aby tam v tou vizí evropskou bylo to, že my směřujeme k tomu, že chceme, aby tahle ta infrastruktura byla provozovaná na otevřených technologiích, což znamená právě s tím otevřeným zdrojovým kódem, nebo když se budeme bavit o hardwareu, tak s nějakým otevřeným designem. A tam by se mohlo, řekněme intuitivně, kdo se třeba nevyzná v bezpečnosti, zdát, že tím, že je něco otevřený, tak to vlastně jako k bezpečnosti nepřispívá. Ale tam je třeba zajímavý ta kauza Huawei, která tak jako explodovala nějakou, nevím, do pár týdnů, měsíců zpátky. Aha. Tak vlastně ten principiální problém je v tom, že ta firma nám třeba do té infrastruktury těch mobilních sítí dodá nějaký černý krabičky, do kterých my dovnitř nevidíme a nevíme, jak vlastně fungují, co dělá, jestli k tomu nemá někdo nějaký vzdálený tlačítko, kterým to vypne a přesto nám fungují mobily, nebo jestli tam někdo neodposlouchává komunikaci a pak to nepředává čínský vládě, nebo jestli do té komunikace nevkládá něco, co tam nepatří. A tím, kdyby to byly právě ty otevřené technologie, tak my můžeme vidět a zkontrolovat, co se tam skutečně děje uvnitř, jaký to má ten design a jestli tam není vložený něco, co my nechceme, aby tam bylo nějaký vzdálený ovládání někde z Pekingu nebo něco takového. A teďka vlastně ten obecně k tomu otevřenému softwaru třeba a bezpečnosti, tak ten vtip je v tom, že bezpečnost, základní bezpečnostní poučkou je to, že bezpečnost nestaví na tom, že před někým utajím, jak něco funguje, ale že ten design, že to, jak to funguje, je udělaný bezpečně, že v tom nejsou ty bezpečnostní chyby. A my jsme viděli v minulosti, když se někde nasadila nějaká technologie, která byla uzavřená, že vlastně ta malá skupinka lidí, která dělala ten vývoj, tak tam neodhalila nějaký bezpečnostní problémy v tom designu. A potom, když třeba, já nevím, je to na občankách, jo, což se reálně skutečně stalo. Jsi vlastně zmiňoval případ od našich sousedů ze Slovenska, který mě přišel zajímavý, no, kdy oni vlastně vydali občanky na základě takového uzavřeného systému. Přesně tak. A co se potom stalo? Stalo se vlastně to, že výzkumný tým z okolností v Brně na Masarykově univerzitě na fakultě informatiky, kde jsem studoval, tak vlastně odhalili, že tam je nějaká bezpečnostní chyba, no ale ve chvíli, kdy už jsou vydaný jak miliony občanek, tak se jako špatně ta chyba opravuje, že? Když je to vlastně nějaké fyzické zařízení, které je vlastně milionkrát někde po světě nebo po republice. A ten otevřený přístup právě přispívá k tomu, že do toho nahlíží víc lidí, už ve fázi vlastně vývoje toho softwaru třeba, který potom třeba je na nějakým čipu někde na nějaký občance a už se odhalí se problémy bezpečnostní toho designu dřív před tím, než to je někde nasazeno. Takže to je vlastně ten jeden z těch zásadních přínosů otevřenosti vůči bezpečnosti. Tak je možná třeba říct, že na Slovensku museli ty občanky fyzicky od těch lidí stáhnout zpátky a vyměnit. Upřímně, já si teďka úplně přesně
nevzpomínám, jak přesně to vyřešili, ten problém, ale jako je evidentní, že prostě pokud někde prostě jako milion občanek, který má nějaký bezpečnostní problém, který se týká nějakého vnitřního šifrovacího mechanismu na tom čipu, tak jako předpokládám asi, že je stáhli a že vydali nový, ale úplně musím říct, že jsem to nesledoval do konce tu kauzu. Takže úplně hodně laicky je to vlastně taková varianta toho pořekadla víc hlav, víc ví, že když se může zapojit víc lidí na třeba tvorbě bezpečnostního softwaru, tak vlastně mají lepší šanci odhalit možný chyby nebo udělat ho vlastně bezpečnější. Je to tak, a třeba když se vrátím k tomu Linuxu, že jo, to je asi nejznámější zástupce vůbec toho otevřeného softwaru. Možná nějaký diváci používají teďka zrovna. Možná nějaký diváci používají, nebo třeba používají prohlížeč Firefox, který je taky vlastně jeden z těch známějších zástupců toho otevřeného softwaru. Tak ten Linux prostě to je jako reálně, to je prostě operační systém, který se používá jako v velmi kritických nasazeních, třeba i v armádách, jo. Třeba jeho real-timeová varianta, což asi to bychom znali, co přesně říct potom, co to je asi jako i pro mě. To už se dostáváme skutečně jako do technické, a to zrovna shodou okolností právě byla moje specializace, takže já proto o tom mluvím, tak to prostě jako reálně to po světě prostě má nasazení v nějakých jako kritických skutečně částech nějaké jako infrastruktury, a prostě můžeme se bavit jako fakt klidně třeba i o tom, že to třeba jako je i v některých jako armádách, to je prostě tak je. Takže jako nedá se, jo, z tohohle je evidentní, že to není nic jako nebezpečného, ba naopak, právě to přispívá té bezpečnosti. K tomu, co je to teda ten real-timeový operační systém, tak to je vlastně operační systém, který je specifický v tom, že musí vydat odezvu v nějaký jako stanovený čas a nesmí to být později, jinak se něco stane. Jo? Když třeba si představíš, já nevím, stroj, který řídí nějakou třeba výrobní linku, tak když nějaký rameno prostě se posune o 2 cm doprava, později třeba o, to jsou klidně třeba stovky milisekund později, než má, tak z toho může být prostě nějaká katastrofa, že někde spadne nějaký prostě tunový jako něco prostě, co na té lince třeba je. A k tomu jsou právě na ovládání těch strojů jsou specializovaný právě upravený operační systémy, které mají tyhle ty real-timeové vlastnosti. No. A jak by to teda, kdyby se to podařilo, tady ta priorita, jak by to teda potom v té Evropské unii nebo v tom evropském prostoru teda fungovalo? Bylo by to tak, že se můžou zapojit do toho vyvíjení toho softwaru jenom lidi v rámci EU? Nebo? Ne. Otevřený software je otevřený celému světu a může se na něm podílet kdokoliv. Pak existují právě firmy, které nad tím staví a dělají komerční produkty. Vlastně stabilizujou ten... Jako nepředstavujeme si to tak, že prostě, jako, já nevím, řekněme, tisíc lidí něco jako vytvoří, jo, a nějaká vláda si to vezme a někde to jako nasadí. Ne, samozřejmě, že ne. V tom ekosystému se by zapojeny ty komerční firmy, které na základě toho podhoubí z těch komunit, z těch projektů, z těch vlastně milionů projektů, co jsou už dneska, na, těch open source projektů, co jsou na internetu, tak vlastně vezme ty, které jsou zajímavé pro ten trh, který se dá na tom trhu prodat, prostě stabilizuje, dá tomu nějaký životní cyklus, dodá tomu nějakou bezpečnostní kontrolu a tak dále. No a potom bychom se měli bavit o tom, že by vlastně měly existovat nějaký certifikovaný výrobní metody třeba toho hardwaru a vlastně i softwaru, kde by bylo jako jasný, že skutečně ano, tohle, z tohohle designu jsme vyrobili tenhle ten výrobek, a ne, že vám tady ukazujeme nějaký plány ničeho, co ve výsledku to vůbec není. A tím uděláme velký krok dopředu k bezpečnosti a nebudeme muset řešit takový kauze, jako je Huawei. Potom takový druhý stěžejní téma, který teďka z Evropského parlamentu vlastně přišlo i trochu do možná českého mediálního aspoň podvědomí, je ta nová směrnice o reformě autorského práva, což je taky trochu tvoje forte nebo téma, ve kterým jsi silný. Můžeš nám možná úplně na začátek, než se dostaneme k té vlastní směrnici a k těm
její možná kontroverzním částem říct, máme teďka 2 roky na aplikaci, kdyby se změnila do zákonů jednotlivých států. Já jako, když budeš mluvit třeba ke mně jako k základnímu uživateli, jo, sociální sítě třeba, jak se může změnit můj uživatelský zážitek 2 roky od dnešního dne, až to bude zákon? Jo, tam je právě problém v tom, že ta směrnice žádnou reformu vlastně nepředstavuje. Mm-hmm. No skutečně ten autorský zákon nebo copyright, prostě vůbec tohleto pojetí, je potřeba podle Pirátů, podle nás prostě jako reformovat zásadně, ale tohle není nic, jako co by se tomu jako ani přibližně blížilo. A naopak, řekněme, že to je taková částečná harmonizace teda těch různých právních systémů, ano. Skutečně jenom částečná, že tam i třeba k harmonizaci nějakých výjimek jako vlastně nedošlo. A to je jedna věc. A druhá věc je, že vlastně je tam došlo k jako hodně velkému utažení šroubů, to znamená, že jako postupujeme furt tím stejným směrem, myslíme si, že to je nastavený správně, a protože internet představuje problém teda jako pro kontrolu toho, kde co jako je, tak ty šrouby prostě jako víc utáhneme. Prostě. Což je strašně špatný princip, tohle se s tou my nechceme jít a vlastně zavádí de facto cenzuru na internetu. To, jak si to může běžný člověk představit, co to teda jako znamená, tak je třeba, já nevím, když jsi na sociálních sítích a sdílíš nějaký memy, prostě můj oblíbený teda příklad je Darth Vader z Hvězdných válek prostě, a k tomu nějaký vtipný komentář nějakého politika, doufám, že žádnej tady takový nepadne v tomhle rozhovoru. A teď to jako sdílíš na těch sociálních sítích, že jo, no to má ten virální efekt, dostane radu, že jako z toho sranda, že jo. Nespůsobuje to vlastně žádný škody jako nějakým autorům nebo jako cokoliv, jo. A může se jako reálně stát, že implementací této směrnice zavede se ta povinnost mít ty nahrávací robotický automatický filtry, oni budou se automaticky vyhodnotit, jestli to náhodou neporušuje teda nějaký autorský právo, a že tam bude ten obrázek toho Darth Vadera, tak se úplně klidně může stát, že prostě to zablokujou a nepůjde ti ten obrázek vlastně uploadovat a sdílet. A to je, to si myslím, jako, že hodně velký problém, že to vlastně omezujeme společnost v nějakých aktivitách, které vlastně vůbec nejsou ničím škodlivý, a omezujeme vlastně kreativitu lidí, nebo třeba teďka jsme tady na streamu, že jo, prostě. Zrovna zazvonil telefon, jo. A teď si představ, že by zazvonila prostě nějaká, jo, někdo tam má třeba písničku, prostě zašla by hrát písnička, no a teď najednou prostě černo a už jako se nikdo nedívá, protože prostě to bylo zablokovaný, protože se detekoval tam nějaký porušení autorského práva, že tady jako sdílíme písničku, jo. Stejně tak prostě spousta lidí dělá, prostě natočí, já nevím, malou dceru prostě, že jo, jak tancuje na nějakou písničku prostě, a má z toho radost, je ta hudba v pozadí, že jo, prostě, jo, to už dneska vlastně s tím jsou problémy, YouTube má nějaký vlastně mechanismy, jak detekovat porušení autorského obsahu, takže jako to, že směřujeme furt tímhle tím směrem a ještě čím dál tím víc utahujeme ty šrouby, tak si myslím, že pro tu společnost je vlastně zásadně špatně. Protože možná to, co vlastně právě ty lidi, kteří podporují tady tu novou směrnici, tak vlastně říkají, že ty firmy by měly platit vlastně nějaký licenční poplatky těm lidem, kterým patří ty autorský práva. Je vlastně jenom, že, nebo jejich úhel pohledu, jestli tomu dobře rozumím. Jo. Tam těch, řekněme, řekněme, jako, že těch úhlů pohledů se tam jako potkalo víc, nebo těch jako důvodů, proč tam jsou ty různé ustanovení. Tam jsou hlavní ty dvě, které vlastně se nám nelíbí, a jeden je, to jsem umluvil právě o těch robotických filtrech, a druhý je potom ta daň z odkazů, kdy vlastně ty platformy, jako je Google a Facebook, tak budou muset podle této směrnice platit nějaké licenční poplatky, a nevím, třeba internetovým deníkům, když budou chtít odkazovat s výňatkem z toho článku vlastně na ten jejich článek. Nebo v případě toho Darth Vadera Disney prostě společnosti. No a teď jako ten, jako pochopitelně k těm, asi jako si myslím, že to kam směřuješ, je to jako ukazuje na to, že jako ono těm autorům jako úplně jako nějak moc jako nepomůže, jo. Prostě to je prostě fakt, jo, tohle byla prostě velká lobby nakladatelského, vydavatelského, filmového, hudebního průmyslu.
A jako pochopitelně, že vlastně ty autoři z toho nebudou mít vůbec nic. To když prostě se o tom hlasovalo a Blesk napsal prostě tohleto, tyhle ty poslanci těch 19 z 21, který teda nezvedli ruku prostě. To jednou byli křeši jednotní. Tak to, no byli dva, kteří proto zvedli, jo, což byl pan Svoboda, paní Šojdrová z KDU ČSL, ty prostě tu směrnici podpořili. Já to vnímám jako podporu teda jako cenzury na internetu, nelíbí se mi to, ale vlastně jako oni napsali, že tyhle jediní dva podpořili zájmy českých autorů a ty všichni ostatní jsou zrádci a podporují vykrádání prostě tak v takovémhle zhruba jako smyslu prostě jako ten článek. Taky, ale já tam jako spíš vidím prostě nějaké jako zájmové snahy právě toho vydavatele, že jo, prostě těch jako novin, že jo, který se slibuje od toho, že mu to přinese nějaký nový peníze a i tam si myslím, že je to právě možná pro ně jako myšlenka krásná, ale myslím, že na tu realizaci nedojde, protože my se tady bavíme o obrovských internetových gigantech, jako je Google a Facebook. A oni podle mě nebudou mít problém si vyjednat nějaký licence, buď zadarmo, nebo za nějaký jako úplně směšný poplatek. Když už teda, tak jako poplatky možná nějakým jako velkým internetovým médiím, ale já nevidím důvod, proč oni vůbec by měli chtít platit třeba nějakým malým internetovým médiím, protože oni jim řeknou, no tak nic, tak ty vaše prostě články se nebudou sdílet. Pro ně je to naopak likvidační, takže pokud už jako někoho bychom teoreticky jako podpořili, já furt si myslím, že to je teda podpora teoretická, protože že ten Google a Facebook to jako zvládnou jako bez toho, že by museli cokoliv platit, tak podpoříme velký prostě média, uděláme jejich mediální moc ještě větší a ty malý deníky, prostě malý média, tak ty prostě ostrouhají. Takže zase zásadně špatně a... Ono to hlavně ani není jako úplně neprobádaná země, protože ve Španělsku a v Německu vlastně něco podobného na národní úrovni funguje. Jaký jsou tam zkušenosti s tím, co jsme se tam naučili? Platí to a vlastně to nefunguje. No. Prostě v Německu dokonce nějaká ta unie vydavatelů, teď se úplně nepamatuju ten jméno, jak oni se přesně jmenujou, a združuje prostě ty vydavatele, tak ty došli k závěru, že by vlastně bylo vůbec nejlepší tu směrnici zrušit, pardon, ten zákon v Německu zrušit. Jako jo, prostě ve Španělsku to taky jako nevedlo k tomu, že by začali jako někomu platit, takže prostě myslím si, že to je, a právě jako mě překvapuje, proč najednou si teda zastánci myslejí, že to bude mít nějaký dopad. Ta legislativa je prakticky stejná, jo, prostě s tou německou jako copy-paste. Nevím, z čeho si slibujou, že by to mělo nějaký dopad, prostě, když se to neosvědčilo vlastně. V Europarlamentu je dneska jedna zástupkyně za Piráty, v příštím Europarlamentu to vypadá, že díky České pirátské straně jich tam bude víc. Myslíš, že je ještě nějaká možnost to na úrovni parlamentu vrátit, když možná jako když jedna reprezentantka pirátské strany byla vlastně docela výrazným hlasem té opozice proti té směrnici? Jestli myslíš, že ještě je možnost s tím něco udělat, když teďka ta opozice bude určitě hlasitější? Ve skutečnosti vlastně to hlasování bylo poměrně těsný, protože tam došlo k tomu, že procedurálně nejdřív teda hlasovali poslanci o tom, jestli chtějí hlasovat o pozměňovacích návrzích. A součástí těch pozměňovacích návrhů bylo právě vyškrtnutí tady těchto nejkřiklavějších článků 15 a 17 v tom novém číslování. Což jsou ty, to je ta daň z odkazu a ty je filtry. Přesně tak. Který předtím byly číslované jako 11 a 13, aby to nebylo moc jednodušší. Aby a pro lajky už bylo to úplně. A vlastně tohleto hlasování, že pojďme se bavit o tom, to nejdřív změnit, než to celý schválíme, tak vlastně tam byl rozdíl 5 hlasů. A jenom připomeneme, kolik je poslanců v Evropském parlamentu. Evropském parlamentu je 751 poslanců. Jo. Takže to bylo velmi těsné. No a potom teda Evropský parlament, potom co tou těsnou většinou 5 hlasovou, prostě teda rozhodl, že se nebudou bavit o pozměňovacích návrzích a budou se bavit jenom o tom, jestli tu směrnici přijmou nebo ne, tak potom ta směrnice teda byla přijata.
Teď možná trošičku jako takový jako malej jemný úvod do toho, jak funguje legislativní proces v Evropské unii. On bohužel Evropský parlament nemá zákonodárnou iniciativu. To znamená, že což, na rozdíl od třeba možná zákonodárná iniciativa je možnost navrhovat zákony. Jo, což prostě možná překvapivě, jo, na rozdíl třeba od poslanecké sněmovny, kde tam není problém, aby byl nějaký poslanecký návrh nějakého zákona, nemusí se čekat, až něco předloží vláda, tak to bohužel Evropský parlament tuhle tu možnost nemá a směrnice a nařízení může navrhovat vlastně jenom Evropská komise. Evropský parlament nějaký různý nástroje, prostě, jak tenhle ten deficit se s ním popasovat, jakože třeba vyzvat tu komisi, teda, aby se tím zabývala, ta komise to může odůvodněně odmítnout, to jako trošičku, není to jako ono, prostě je lepší furt, když jako můžeš to jako přímo navrhnout, že jo. A takže my budeme usilovat o to, aby to téma se znova otevřelo, ale jestli se najde dostatečná většina na to, aby jsme to navrhli té komisi, a ta komise potom jako se tím začne zabývat bez toho, aby řekla, ona tam musí odmítnout odůvodnění, oni nemůžou jenom říct, my se tě nebudeme zajímat, musí říct proč, ale mají tu možnost, tak to já nemám křišťálovou kouli, to teďka nedokážu říct, ale rozhodně pro nás to je jedno z nejdůležitějších témat a my budeme bedlivě sledovat, jaký dopad reálnej teda to má, pokud se to v těch dvou letech nepodaří jako vyloženě otevřít ještě, než to začne platit. A potom, co to teda by začalo platit a začalo být implementováno v těch národních, v těch členských zemích vlastně, tak my určitě budeme sledovat, jaký to má dopad a budeme se snažit, co nám se upozorňovat na ty negativní dopady toho, budeme se snažit o znovu otevření, co nejdřív to půjde. A hlavně, my jsme názoru toho, že vlastně za celou tu diskuzi jsme začali reformu copyrightu, že žádná reforma copyrightu nebyla udělaná. A my ji potřebujeme udělat z mnoha důvodů, jo, prostě restrikce na trhu s digitálníma službama a tak dále, prostě je to velký blokr, je to prostě jako velký problém, že to autorské právo neodpovídá vůbec dnešní digitální době a je vlastně velkou překážkou to, jak to je, což tím neříkám, že mají autoři umřít hlady, já prostě říkám, že se na ten problém musíme podívat úplně jinak. Jo, a chce to jako velkou... Než zakazovat memy, prostě chce to velkou celoevropskou diskuzi a chce se vymanit, je potřeba se vymanit z toho konceptu, že jestliže někdo něco vytvoří, tak potom 70 let po jeho smrti se s tím vlastně jako nesmí nic dělat. To prostě jako dneska na internetu fakt nefunguje. Ona vlastně ta doba, jak se ta internetová doba změnila, je možná i tím, že jsme se tady o ně otřeli, o ty velké internetové společnosti, které se za poslední dekádu a kousek staly nedílnou součástí každodenního života, pravděpodobně skoro všech spoluobčanů, ať už je to Facebook, Google, velké společnosti. A všichni asi dneska kvitujou, že ty společnosti jsou velký, že mají velkou moc, že ta jejich moc roste a taky se začíná mluvit o nějaký jejich regulaci, o možná nějakým přistřižení přidělek, zvlášť v Evropě. My jsme se bavili venku před chvilkou, tak ty si říkal, že vlastně Evropská unie nebo parlament mají vlastně tady na ty velké firmy dost spadeno. Myslím, že není to tak dlouho, co dostal Google než 1,5 miliardy euro pokutu za nekalý praktiky při promování těch reklam. Asi tohle nebude ta správná cesta, jak to dělat. Jakou máš ty třeba představu toho, jestli vůbec nějak regulovat tady ty velké společnosti do budoucna? Tohle byla hodně velká motivace, proč vlastně otevřít vůbec tady tuto legislativu ohledně autorského práva. Protože ta mediální moc prostě těch internetových gigantů roste a ono je to vlastně poměrně nebezpečný. A což mimochodem taky tady to naše předbojovní vysílání sledujou lidi na sociálních sítích. Na sociálních sítích a nevím, jestli je to streamovaný přes YouTube nebo jenom přes Facebook,
Prostě jako v každém případě, když se něco takhle děje, tak jako typicky to jako typicky to je se odehrává na těchto těch, kde YouTube patří Google, teda ještě jako bylo jasno, o čem se bavíme. A nebo proč jsem zmiňoval zrovna YouTube. A je to vlastně jako problematický. No a jeden z těch palčivých problémů je, a teď řekněme, prostě Evropská komise si přece vzala, že jako vyřeší prostě problém financování žurnalistiky tím, že prostě jako udělá tady ten článek 11, který pak byl přečíslován ten 15, což bylo daně z toho odkazu, jako jo, prostě. Podle mě to jako řešení jako úplně špatný. A jako jeden z těch fakt jako reálných problémů je to, že prostě oni jako málo danějí, no, prostě tady ty, prostě oni tady vydělávají miliardy, mají tady miliony uživatelů. Ale jako daně někde v nějakých daňových rájích. A my chceme zavést právě digitální daň na evropský úrovni, aby nebylo možné, aby se tyhle firmy prostě z toho nějak vymanily z té regulace, tak jako by to mohli udělat, když se to zavede jenom na úrovni národní. Ale prostě, že oni férově, třeba podle počtu uživatelů, tak vlastně rozkrejou, tady máme takovýhle zisky, tady máme takový, v kolik jako reálně skutečně v těch členských zemích jsou, a ne, že si to jako vyvedou prostě jako někam ven a tam někam do daňového ráje a tam to zdaně něco mezi 0 a 1% korporátní daně. A na základě toho potom jako fakt v České republice oni zdanějí třeba, a teď se můžeme bavit o tom, kolik by to mělo být, jo, jestli 3 nebo 7%, ale prostě nějaký procento z obratu zdanějí a tím pádem jako dojde k tomu férovému vlastně zdanění, protože když tady podnikají, no tak tady přeci mají danit, jako proč by danili někde v nějakým daňovým ráji, kde ten biznis vlastně nedělají, že jo, to prostě nedává smysl. Nicméně je to realita. Je to realita, Evropská unie s tím má moc prostě s tím něco udělat a teď ještě musí být ta vůle. A proč myslíš, že chybí vůle teďka? No vůle chybí kvůli tomu, že i uvnitř Evropské unie máme daňový ráje. Irsko, Lucembursko, jo, prostě jako země, které vlastně poskytují přístřeší těmhletěm korporacím a vlastně daně, aniž by u nich tak velkou silou podnikali, neříkám, že vůbec. Jo. Ale Lucembursko je poměrně malá země, že? Tak oni tam jako zdanějí ohromný, jako obří prostě jako zisky třeba jako z celé Evropy, že jo? A to přece jako není fér, že jo? Proč mají Lucemburčani kasírovat za daně prostě za to, že teda, že tady Česká republika poskytuje já nevím, Facebooku třeba nebo Googleu, tak a je libovolný korporaci, to jsou jenom jako příklady, jo. Takže že jim poskytuje přístřeší pro to, aby tady jako podnikali, že jo, že se to právní prostředí, my tady máme nějak jako nastavený, že jo, poskytujeme nějaký právní stát, kdy oni se můžou domáhat nějakého práva, když se něco děje, jo, mají nějaké svoje práva a tak dále. No a pak za to jako, takže nás to stojí jako reálně peníze, že jo, prostě ten stát jako musí se nějak jako financovat, tohle všechno fungovalo, no ale zkasíruje to někdo jiný, no tak to přeci jako, to není správný. Ještě potom, teďka to je takový trochu možná oslí můstek od tady těch velkých firm, ale vlastně k tomu, co oni dělají, jo, je nějaké to propojování lidí a my jsme se taky ještě Janku bavili, jedna z těch věcí z toho vašeho programu nebo ta z těch vlajkových věcí je přiblížení Evropské unie voličům. Jo. Myslím, že asi je jasný, že dneska, když se podíváme, jaká byla minulé volební účast, že třeba je třeba v Česku asi problém toho, že celá ta agenda Evropského parlamentu, evropské politiky je lidem trochu vzdálená. Jak si to představuješ a přes jaký témata myslíš, že se to může lidem přiblížit? Jo, tak v té Evropské unii se, že to důležité prostě jako o co jde, tak je, že v té Evropské unii se skutečně jako řešej zásadní témata, jo, jako třeba teď jsme se bavili o té digitální daní. Ale to není jenom to, že jo? To je třeba boj proti klimatické změně. Jako to, co Česká republika jako v tom udělá. Jo? Prostě malá země na světě. Evropská unie, a už má mnohem jako jiný dopad, má páky na ostatní velmoce, prostě aby prosazovala
ochranu životního prostředí v mezinárodních dohodách na další země a tak dále. Prostě těch témat je jako samozřejmě spousta, jsou ty důležitý, které se tam řeší, a skutečně Evropská unie není ani o pomazánkovým máslu, ani o tuzemáku. Prostě. Ale nám někdy tady zdá trošku. Ale ani o zakřivených banánech prostě. Ale prostě je to skutečně o tomhle, tohle jsou ty důležité věci. A teď já to vnímám tak, že lidi nemají moc důvěru vlastně v Evropskou unii. A to zase prostě já bych jako řekl, že to je dílem prostě té politiky, kterou tam ty současní zástupci dělají. Že moc příliš jako nekomunikujou, vlastně tam jsou zvolení, o nich 5 let neslyšíme a pak se 2 týdny před volbama prostě jako všichni vyrojí, jo, a říkají vlastně, jak tam jako tvrdě pracovali 5 let a že to... My nevíme jenom přesně na čem. No a tak oni to jako začnou nějak jako prezentovat, jo, ale prostě já si myslím, že lidi by průběžně měli vědět, jako co se tam děje. A když jsme byli zvoleni do poslanecké sněmovny, tak si myslím, že jsme nastavili nový standard, no, jak se komunikuje s lidma, nový standard toho komunikovat, na čem pracujeme, jak to postupuje, a my úplně to stejně budeme dělat v Evropském parlamentu a budeme propojovat tu evropskou a českou politickou scénu, tak aby lidem dával smysl vůbec ten celý legislativní proces, když se v Evropské unii něco schvaluje, tak to má nějaký dopad na Českou republiku a my budeme prezentovat tu naši vizi, budeme jako propojení a budeme to dávat jako ucelenou informaci těm občanům. A teďka třeba, že co se jako reálně děje, jsme se bavili třeba o té směrnici o tom copyrightu, jo, o tom autorském právu na jednotném digitálním trhu, jak se to správně jmenuje. Tak tam, co se stalo, je to, že vlastně nikdo z českých poslanců, europoslanců vládních stran pro tu směrnici nezvedl ruku. Ale přesto vláda oficiálně podpořila v Radě ministrů tady tuhle směrnici. Jo? Teď zase trošku technikálie, jak funguje legislativní proces. Evropský parlament a rada se musí dohodnout na tom, jak ta směrnice má vypadat. Jo? V radě jsou vlastně zastoupeny vlády členských zemí, v Evropském parlamentu jsou přímo volení poslanci lidma právě v evropských volbách, který přes příští týden vlastně už budou. A teď jako ten neuvěřitelný rozkol, když ta stranická politika je taková, že za tu stejnou stranu europoslanci hlasují úplně jinak, diametrálně odlišně, než jak hlasují poslanci za tu stejnou stranu, nebo jak vláda dává svůj hlas v radě, jo, svůj hlas v radě prostě, a teď tu stranu jako tvoří, že jo, prostě jako ty straníci, že jo, a tak se to mě jako vydiskutovat, že jo, jaký teda, jako jestli to teda pro Českou republiku je dobrý, nebo špatný, nebo jako, jo, prostě. Já jsem byl třeba v debatě s ministrem kultury Staňkem za ČSSD a on tam tvrdil, jak to strašně bylo jako přínosný prostě jako pro ty české autory, ale jako zajímavý je, že se jako z řad ČSSD vlastně v tom evropském parlamentu vlastně jako tohle to jako neslyší a v tom hlasování to skutečně jako nikdo jako nepodpořil, jo, ani ANO, takže prostě to je podle mě jako fatální selhání a to je přesně to, co my nechceme, aby se dělo. My budeme propojeni tak, aby to skutečně lidem dávalo smysl, to, co se v tom Evropském parlamentu děje. A aby potom nevznikaly takové ty prohlášení o diktátu z Bruselu a že tam v Bruselu něco schválili. A teď jsme tam my, že jo, to je prostě náš prostor, my tam zvolíme zástupce, ty nás tam potom zastupujou a my se podílíme na ty evropské spolupráci a my jsme součástí toho celého a to si myslím, že to je přesně to, co se má dělat. A to je to, o čem v těch evropských volbách vlastně jde. A myslím, že taky třeba rozhodujeme vlastně o té více než poloviční části té legislativy, kterou my z EU přijímáme. A kdybys třeba měl říct, že se tady to přiblížení podařilo třeba od dneška za 5 let, až nás čekat další volby do Evropského parlamentu, co by třeba podle mě bylo známkou toho, že se ta EU lidem přiblížila? A podle mě by to jasně bylo to zvýšení ty volební účasti, která třeba před těma 5 lety byla skutečně tristní, že to bylo asi 18%. My se snažíme už teďka vlastně zvýšit tu volební účast tím, že
třeba pomáhali jsme voličům, pomáháme jim s vyřizováním voličských průkazů, to vrcholí vlastně, blíží termín, kdy to musí být podaný. A vůbec prostě bavíme se o tom, jaký ty přínosy ta Evropská unie má, proč je to důležitý jít k volbám. Takže v těle evropských volbách se rozhodne o tom, jestli my chceme, aby tady Evropa byla svobodný liberální kus světa. A nebo jestli teda to přenecháme nějakým oligarchům, nebo jestli prostě necháme konzervativní politické síly prostě tady nás škrtit a vysávat třeba korporace, nechat vysávat občany. A nebo jestli nám tady nacionalisti a populisti tu Evropu vůbec rozbijou a tu evropskou spolupráci a tu dlouhou dobu míru od druhé světové války a ty prosperity, kterou my tady budujeme, tak prostě jako zničit. Takže to je prostě ten důvod jít k volbám. Já ještě potom poslední, zase už takový hodně osobní, jo. Ale říkám, tak představme si, že jsme teda 26. května večer, přišli ty výsledky, zjistil si, že druhý den ráno teda poletíš do Bruselu jako nový český europoslanec. Umíš si představit, jako co budou ty první pocity, jaká bude ta první cesta, jaký bude to zaplutí do té práce? Velmi rychlý. já se musím přiznat, že já už mám letenku teda z celá praktických důvodů, protože prostě ta cena samozřejmě jako poroste. A z praktického důvodu vyjednávání o frakcích, já prostě v pondělí ráno chci jako u toho být, vlastně celá naše první pětka kandidátky prostě má ty letenky. Bude probíhat vlastně od začátku velmi jako důležitý vyjednávání o frakcích, nejdřív vlastně s pirátskýma stranama, co se dostanou do Evropského parlamentu a potom s těma jednotlivýma zástupcema. Teda těch frakcí tam připadá v úvahu Green/FA, případně teda ALDE v nějakým pozměněným složení, názvy těch frakcí v Evropském parlamentu, kterým se združují ty politické strany. Jedna je zelená frakce, jedna je liberální frakce. Přesně tak. No tak já bych řekl, že liberální jsou obě, jo, každá kladě trošku důraz. Zásloví, jasně, ano, jo, každá kladě důraz trošku na něco jiného. A myslím si, že to bude tak vlastně jako rychlý, že si toho jako vlastně vůbec nějak moc jako nebudu ani uvědomovat, jako jak rychle jsem do toho skočil, protože tam nebude čas na to se někde jako rozkoukávat. Ty některé jednání o těch frakcích už probíhají a to bude rást na rást, no, takže to... Myslím, že mě ta práce na zase začátku hnedka jako tak zavalí, že nebudu moc ani přemýšlet o tom, jako jaký z toho mám pocity. Takže po náročné kampani postojí start. Po náročné kampani náročné vyjednávání o frakcích. No a potom bude vlastně následovat, jedna z těch prvních věcí bude schvalování víceletého finančního rámce. A takže jako další vlastně poměrně jako důležitá náročná věc. Takže jak říkám, no, to pojede jedno za druhým a nebude asi čas úplně zhodnocovat pocity. A úplně nakonec, tak jako předtím, jenom nějakou možnost si říct, že něco úplně přímo říct lidem, co nás sledujou, nějaký vzkaz nebo apel, je to asi vlastně na tobě. Jo, tak já, co bych chtěl říct, je právě to, že ty evropské volby jsou strašně důležitý, protože se rozhodne o tom, jestli teda ta Evropa bude svobodná, anebo teda jestli nás tady budou škrtit ty korporace, jestli to přenecháme oligarchům, jestli si necháme rozbít nacionalisty. A my jsme liberální síla na české politické scéně a chceme posílit právě tu liberální sílu i v tom Evropském parlamentu, aby Evropa byla svobodná země, protože Evropa potřebuje svobodu, nevím, jestli to tady někdo dokonce. Svobodná Evropa online i offline, je to pro nás je strašně, strašně důležitý a máme 20-bodový program našich 20 priorit, kde řešíme daňový ráje, kde řešíme dvojí kvalitu potravin, zastropování zemědělských dotací, boj se suchem, ochrana planety, všechno strašně důležité věci a
tou naší vizí té moderní Evropy, tak je svobodná, informovaná, vzdělaná a digitálně propojená společnost a proto Evropa potřebuje Piráty. Skvělý. Marcel Kolaja, lídr kandidátky Pirátů do Evropského parlamentu. Díky moc. Díky. Ahoj.